Naším vzácným hostem je pan doktor Petr Blažek z Ústavu pro studium totalitních režimů. Doktor Blažek je historik, který se činu a odkazu Jana Palacha věnuje dlouhodobě systematicky a z té celé šíře témat souvisejících s Palachem dnes v návaznosti na právě probíhající odhalení palachovského památníku promluví souhrně o palachovských pomnících a památnících a pamětních místech. Dobré odpoledne, děkuji, že jste si našli čas a přišli jste na přednášku, ten akt, který otvírá se vlastně druhý život jednoho z pomníků, pomník, který patří asi k největším pomníkům, který byl vytvořen po roce 89 vůbec v Praze, nejenom největším mezi těmi palachovskými pomníky, tak právě ten akt se teďka pomalu končí, takže je to trošku symbolické, že to téma pamětních míst a pomníků otvíráme tady na Filozofické fakultě. Nakonec Filozofická fakulta je z těch pamětních míst, si myslím, které se vážou k Janu Palachovi, pochopitelně na předním místě. Jan Palach byl studentem Filozofické fakulty, to je známá věc, ale možná ne úplně všichni ví, že studoval historie a politickou ekonomii, zejména ten druhý obor se většinou neuvádí, většinou se uvádí jenom ta historie. Studoval historii jako svůj milovaný obor, on se chtěl dostat na Filozofickou fakultu hned po gymnáziu, přijímací zkoušky složil na Filozofickou fakultu, nebyl přijat pro velký počet zájemců, takže začal studovat vysokou školu ekonomickou a první dva roky svého vysokoškolského studia tedy strávil na ekonomce na Žižkově. Poté požádal o přechod na Filozofickou fakultu a právě ten druhý obor, ta politická ekonomie, mu to vlastně umožnil. Byl přijat hned do druhého ročníku a nastoupil jsem teprve v říjnu 1968, protože ještě část toho úvodního akademického roku strávil ve Francii, kde byl na brigádě, takže nakonec vlastně do té budovy chodil skutečně poměrně málo. Strávil zde pohnuté listopadové dny v roce 1968, kdy se tady odehrávala stávka studentů okupační a když tomu ještě připočtete vánoční prázdniny, tak zjistíte, že vlastně zase příliš mnoho těch přednášek zde neabsolvoval. Přesto dochovaný index, který se našel teprve v roce 2007, ve vyšetřovacím spise veřejné bezpečnosti, je to index z Filozofické fakulty, tak jsou tam zapsané zkoušky, které tady složil, některé si nechal uznat a většina těch zkoušek je tedy, nebo spíš zápočtů, že těch zkoušek skutečně udělal velmi málo, asi dvě, myslím, a většinou jsou to zápočty, tak pochází tedy z toho krátkého období. Já jsem si dovolil tedy navrhnout organizátorům toho dnešního přednáškového cyklu, že bych se věnoval pamětním místům a pomníkům. Začal bych jedním citátem filmového režiséra Pavla Juráčka z roku 1969. My mu teď určitě odhalíme spousta pomníků a budeme mít pocit, že tím ho máme z krku. Jenomže on se na tom Václaváku nezapálil, protože by stál o pomník. Všichni jsme zbabělí, pane profesore, obrací se v tom deníku na jednoho z profesorů FAMU a proto máme tolik řečí o velikosti jeho hrdinství. Tady ten citát vlastně ukazuje, že se o pomnících, které by měly vzniknout Janu a by měly by být věnovány Janu Palachovi, uvažovalo bezprostředně po jeho činu, jak už to bývá řada lidí, místo aby se věnovala tomu, proč vlastně se ten čin stál, tak měli spíše pocit, že je potřeba, bych řekl, zakotvit nějak tu památku formou pomníků. Nakonec, přestože Pavel Juráček měl obavu, že se vlastně ten palachovský odkaz stvrkne, nebo že zůstane pouze u té pomníkové úrovně, tak nakonec se ukázalo, že ani tato není možná, naopak se stala vlastně předmětem velkých problémů pro řadu lidí a naopak právě otázka pomínková, otázka připomenutí
a pamětních míst Jana Palacha se stalo vlastně tématem, na kterých se lámaly charaktery, lámaly se, bych řekl, životní osudy lidí a řada lidí musela dokazovat nebo byla vystavena situacím, kde se museli zásadně rozhodovat o tom, jestli uhnou nebo neuhnou ze svého přesvědčení. V zásadě se dá říct, že existovaly takový dva hlavní okruhy, ve kterých se uvažovalo o pomníku Janu Palachovi v roce 1969. Ten první okruh byl spojený se Svazem vysokoškolského studentstva. Byly to peníze, které se sbíraly na různých místech, ať už to byla Filozofická fakulta, nebo na Václavském náměstí, nebo i jinde. A ta sbírka byla poměrně úspěšná. Během několika měsíců se vybralo hodně peněz. Bylo to asi, uvádí se, až 1 600 000 korun, což na tu dobu byly obrovské peníze. Některá čísla, která zase jsem slyšel tak od pamětníků, tak byla trochu menší a pohybovala se třeba v řádech 100 000, ale každopádně i tak to byly velké peníze. Dokonce vznikala taková představa, že by to měla být soutěž, že by to měli organizovat umělci sami. Podobným způsobem se vyvíjely v těch prvních měsících úvahy nad tím, zda postavit pomník Janu Palachovi také v jeho obci, odkud vyjel, tedy kde bydlel naprostou většinu času, kde strávil, si myslím, většinu svého života. Kdybychom to dneska srovnali se současnými studenty, tak jeho vlastně pohyb nějaký v prostoru byl nepoměrně menší než u naprosté většiny současných studentů. Palach strávil naprostou většinu času do střední školy v obci, kde se sice nenarodil, často se říká, že dům, ve kterém má vyrůst památník, o jehož podobě se teďka rozhoduje, je domem rodným. Není to pravda, narodil se v Praze, ale bylo to jenom proto, že tatínek chtěl, aby maminka měla ten porod zajištěný v pohodlí a s kvalitními lékaři, takže rodila v jednom ze sanatorií, tehdy ještě soukromí v Praze, a nicméně po několika dnech se vrátili v létě 1948 do Všetát a tam Jan Palach vlastně strávil naprostou většinu svého života. Chodil tam také na základní školu a teprve poté začal jezdit do Mělnického gymnázia, kde vlastně, které bylo poměrně nedaleko, a teprve vlastně s příchodem do Prahy si myslím, že se výrazně změnil, bych řekl, svět, ve kterém se pohyboval, byl daleko širší, měl nepoměrně více kontaktů. Myslím si, že to pro něho znamenalo poměrně velký zlom a nicméně to trvalo v podstatě, dá se říct, tři jeho poslední roky života. Zemřel v necelých 21 letech, takže dá se říct, že naprostá většina jeho života je skutečně spojená se Všetaty, případně tedy s tím Mělníkem. Ve Všetatech to bylo to druhé místo, kde se uvažovalo, že by byl pomník, tam se té role zhostila organizační místní tělovýchovná jednota, která byla pojmenovaná tak jako značná část jednot tělovýchovných jako Sokol, převzali vlastně ten název a zároveň majetek po Sokolu. Byla tam určitá personální kontinuita, také určité tradice, ale samozřejmě se jednalo o tělovýchovnou jednotu, která byla v rámci toho komunistického režimu sjednocená. Jan Palach tam chodil od svého dětství, byla to rodinná tradice, jeho tatínek i dědeček byli Sokolové, hlásili se k Národně socialistické straně, zejména dědeček tedy, a vnímali vlastně ty návštěvy Sokola nejenom v té sportovní rovině, ale i jako určitou tradici. Takže Sokol v roce 1968 nejenom ve Všetatech, ale dá se říct v celém Československu, hodně ožil, ty tělovýchovné jednoty po 20 letech
se na řadě míst vraceli, bych řekl, k tradicím předúnorovým. Šetaty nebyly výjimkou, právě Sokol se stal takovým centrem kulturním a ve šetatech a zároveň bych řekl i nositelem změn, které potom v roce 1969-1970 zase většina členů velmi rychle houfně opouštěla. Ten Sokol zorganizoval soutěž, která existovala, když se podíváte na web, který jsme udělali před několika lety, který se jmenuje janpalach.cz nebo adresa a kam vlastně přibývá celá řada různých informací asi v 8 jazycích v současnosti, včetně tibetštiny, tak tam najdete kapitolu, která se jmenuje Místa paměti. Budu na ní dneska hodně odkazovat. Dá se říct, že jsou tam zaznamenány téměř všechny pomníky, které existují a jsou spojené s Janem Palachem. Výjimku představuje právě dnes odhalený dvojpomník, bychom mohli říct, tedy, nebo objekty, které navrhl John Hejduk. Ale jinak tady jsou, myslím, všechny, včetně fotodokumentace. Ve všetatech vidíte, že těch pamětních míst je celá řada. Můžeme se podívat na fotografii, kde je Jan Palach v otcově sokolském kroji a skutečně ta sokolská jednota byla místem, která vlastně, nebo centrem, kde se snažili lidé zevšetat si památku svého kraje, na který se přes noc vlastně stal slavným, jeho čin proslul vlastně po celém světě, nejenom v Československu, zachovat nějakého památku, připomínat pětně jeho odkaz a podobně. Udělal se dokonce výbor, který vydal takový prohlášení, žádost vlastně o příspěvek, která se rozesílala do všech možných podniků jednotlivcům se složenkou. Na účtu se zase objevilo poměrně hodně peněz a měl se z toho postavit pomník. Po dohodě s Olbramem Zoubkem, který se stal vlastně už díky tomu, že sejmul posmrtnou masku a už 19. ledna ta maska se stala vlastně takovým prvním artefaktem palachovským přímo na místě činu, kde drželi mladí lidé od 18. ledna 1969 hladovku, tak po dohodě s ním vlastně šetačtí se rozhodli, že to také bude formou nějaké veřejné soutěže. Zoubek tehdy uvažoval Olbram, který byl příbuzný s rodinou Palachových přes maminku z maminčiny strany, tak uvažoval, byla to jeho tetička, jak ji říkal, uvažoval, ale vzdálená, nebyla přímá linie, tak uvažoval, že by se do té soutěže také přihlásil, dokonce vytvořil sochu, kterou nazval Zlatý Jan. Ta socha byla ještě v roce 1969 na podzim vystavená v Praze na výstavě, které se účastnila řada umělců se svými díly. Traduje se, že tehdy prošel Antonín Kapek a Vasil Bilak tou výstavou při zahájení a ukazovali, které konkrétní artefakty musí zmizet, které už jsou nepohodlné a mezi těmi asi, já nevím, 10 artefakty byl právě taky ten Zlatý Jan, který z té výstavy musel zmizet ještě předtím, než vlastně byla ukončena nebo proběhla celá. Už na podzim bylo jasné 1969, že žádný pomník nevznikne, ta atmosféra se měnila strašně rychle, už vlastně, když srovnáte ohlasy na činy těch nejznámějších živých pochodních v Československu, Jana Zajíce, Jana Palacha, tak už toho případu prvně jmenovaného vidíte, že zdaleka nedosáhl ten ohlas takové intenzity. Nebyl úplně malý, jak se někdy traduje, nebo téměř žádný, ale skutečně srovnávat se to nedá. A to se prohlubovalo vlastně každým měsícem, ten rok 1962 byl skutečně zlomový. Teď vyšla knížka, kterou jsem pomáhal dávat dohromady, kterou dal jako hlavním autorem je Jiří Sozanský, kde zdokumentoval vzpomínky na rok 1969 a skutečně řada lidí tam vzpomíná, jak s údivem sledovali, jak se mění ta společenská situace doslova před očima.
jakým způsobem vlastně během několika měsíců lidé, kteří se zaklínali třeba jménem Jana Palacha, ještě se bojí, aby vůbec někdo připomněl, že nějakou účast na třeba nějakých pětních akcích po jeho smrti nebo po jeho činu měli nějakou účast. Takže ta situace se výrazně zhoršovala a bylo jasné, že žádný pomník nevznikne, že obava Pavla Juráčka byla lichá, ale z úplně jiných důvodů, než se domníval. A nakonec se vlastně domluvil Olbram Zoubek s maminkou Jana Palacha, která ho požádala, jestli by neudělal náhrobní desku na hrob v Olšanech, kde byly pohřbeny ostatky jejího syna, zda by tam neudělal náhrobní desku. Už ten příběh toho hrobu ukazuje, jak ta situace se proměňovala ještě vlastně předtím, než byl Jan Palach pohřben. Studenti chtěli, aby byl pohřben na Slavíně, to dokonce to domluvili s tehdejším pražským biskupem Tomáškem, který říkal, že vlastně do toho mají co mluvit, vzhledem k tomu, že je to vlastně ta část nějaká církevní toho hřbitova na Slavíně, takže dokonce dal souhlas s tím, že by byl Jan Palach pohřben na Slavíně, což si myslím, že i vzhledem k tomu, jakou formu protestu zvolil, svědčí prostě o mimořádnosti toho ohlasu, vzhledem k tomu, že samozřejmě katolická církev do dnešní doby je velmi kritická, bych řekl, jako k lidem, kteří se sahají na život. A nicméně vedení komunistické strany přes úřady jasně řeklo, že maximálně Olšany. Jo, původně chtěli, aby vůbec jako to nebylo ani v Praze a nakonec souhlasili s kompromisem a to byly Olšany. Potom na tom hrobu, vlastně, co se s ním dělo, je vidět, jakým způsobem se vlastně ta vzpomínková paměťová kultura, chcete-li, částečně vlastně i ten první pomník, který byl vytvořen de facto, protože tu náhrobní desku můžeme brát vlastně za pomník svého druhu, jakým způsobem se vlastně ta atmosféra proměňovala, jak se proměňovala ta samotná vzpomínková kultura v Československu. Jestli se to dá nazvat kulturu, to se tady dělo. Olbram Zoubek se domluvil s maminkou, že udělá náhrobek, navrhl náhrobek, který měl být vertikální, měl to být náhrobek, který měl znázorňovat postavu mladíka zhruba ve skutečné velikosti, zbytovní zpráva, která byla samozřejmě uchovaná státní bezpečností i komunistickou stranou, respektive komunistická strana rozhodla, státní bezpečnost na různých schůzkách, mezirezortních, jak to nazývali, tak se tak rozhodli a předávali úkoly státním institucím. Jedním z nich byla tady ta pohřební zpráva nebo zpráva hřbitovů pražských, tak rodina se dozvěděla, že ano, pomník tam být, teda náhrobní deska tam být může, ale musí být maximálně vysoká 1,60 m, protože 1,60 m je vlastně jako ta výška, která je možná. Vyšší památník tam být nesmí. Zdůvodňovali to jakýmisi vyhláškami nebo vyhláškou, kterou nebyli schopni ani předložit a tak dál. Prostě typická, bych řekl, jako typický počátek normalizace, kde se odkazuje na nějaké existující zákony, důrazně se lpí na legalismu, ale samozřejmě je to naprosto vlastně absurdní situace, která nemá vůbec, nebo kde jsou ty zákony ohýbány zcela proti jejich smyslu a tak dál. Olbram Zoubek se tedy rozhodl, že udělá horizontální postavu, ten náhrobek skutečně udělal 29. června za pomoci přátel, protože to mělo snad, já nevím, jestli si ho pamatuju dobře, 450 kg nebo nějak takováhle váha toho náhrobku, tak musel přijet jeřáb, teď to osazovali, bylo to velmi složité, nechal tu desku odlít v národním podniku Zukov a za několik dnů paní Palachová obdržela od hřbitovní zprávy vyrozumění, že ta deska musí zmizet, musí být odstraněna na náklady toho, kdo jí tam dal, s tím, že vlastně odporuje předpisům, protože tím, jak je tam ten reliéf, jistě to znáte, tu
podobu si můžeme ukázat. Tady jsou fotky, které si udělala Státní bezpečnost v roce 1970, krátce po tom, co tam ta náhrobní, tady víte postupně, pohřeb 25. ledna 1969, tady ještě bez náhrobní desky. A tady je vlastně dokumentace, kterou si nechali vytvořit, tu bronzové desky Státní bezpečnost. A ta dokumentace teda dokládá, kdo vlastně stál za tou hřbitovní zprávou, kdo ji úkoloval, tak že tedy ten reliéf toho ležící postavy, takže se tam zachytávají květiny a zahnívají a je to tak masivní, že tam prostě to vydává zápach naprostý absurdity. Paní Palachová vyděšená byla na léčení v té době, byla velmi psychicky velmi, myslím, jako otřesená, léčila se, brala léky a byla v lázních. Nebylo to poprvé, do těch lázní potom jezdila ještě několikrát, skutečně ten její čin v podstatě jí ten život naprosto změnil. Ona žila potom poměrně v osamocení, protože i v těch šetatech se velice rychle měnila atmosféra a hlídána, sledována dokonce člověkem, kterého by to člověk nečekal, vzhledem k tomu, jakou roli zastává dneska, prostě a tak dále, jo, prostě v těch šetatech neuvěřitelné věci, když potom do toho pronikáte, co se tam dělo. Přijela z lázní, zjistila, že má doma obsílku vlastně s tím, že má ten náhrobek odstranit. Nutno říct, že dostala několik dnů velkoryse, teda v uvozovkách, teď se to snažilo zachránit Olbram Zoubek, aspoň tu desku, protože tam bylo řečeno, že bude zničená, takže obcházeli, koho mohli, dokonce byli v prezidentské kanceláři, Olbram Zoubek na to vzpomínal, že tam přišli neohlášeně, nějaká úřednice se jich ujala, když se dozvěděla, že to je paní Palachová, tak pomalu poklekla, líbala ruce paní Palachové, říkala, že je matkou národního hrdiny, že si ji hrozně váží. Když paní Palachová vysvětla odsud, jak řekla, to se jistě zařídí, šla někam dozadu, vrátila se po poměrně dlouhé době úplně ubrečená, říkala, nemůžu s tím nic udělat, pan prezident jako nemá možnost tím něco dělat. Ono samozřejmě svoboda, který patřil k jedním z hlavních normalizátorů, který pomáhal Sovětům tu situaci pacifikovat po srpnu 68, asi zrovna nebyl ten správný adresát této žádosti, ale ta naděje taková vkládaná do něho byla poměrně velká, ona bylo to dané i tím, že on ještě v lednu 1969 poslal mamince telegram spolu s dalšími, s Černíkem a s Dubčekem a kondoloval mamince, říkal, že to není jako následná forma, jakým by se měla vydat mladá generace, ale že si velmi váží prostě, bych řekl, čistoty, se kterou Jan Palach ten čin uskutečnil. No, po roce a něco už ani nebyl ochotný pomoct zachránit náhrobní desku. Ta náhrobní deska, oni nebyli schopni prostě ani sehnat jeřáb nebo něco takového, takže nakonec skutečně to odstranili. Odstranil to ten národní podnik Zukov, kde byla odlitá ta deska, skončilo to tím, že byla strčená někam snad za skříň někde v šatně a v listopadu 70, byl vypracován takzvaný šrotovací protokol, takhle se přesně jmenuje, a tam bylo napsáno, 4 pracovníci zničili desku a tak dál. Peníze, za které to koupil Olbram Zoubek za svoje, že mezi tím už se změnila situace i s těma vybranýma penězma, o kterých jsem mluvil na začátku, takže ty musel jít, zřejmě šli někam na účet, do dneška jsme nenašli dokumentaci k tomu, co se s těma penězma stalo. To nebyl jediný, to byl třeba zlatý poklad v roce 68 a tak dále, kde zmizely ty peníze. Údajně prostě šli stát je pohltil. Tak Olbram Zoubek dostal naspátek přesně, bych řekl, jako do halíře, takže nevím, 50 něco tisíc korun. A ty přišly na účet paní Palachové a ona je dala tady Olbramu Zoubkovi. Samozřejmě práce odvedená a tak dále, nedostal nic. Ten hrob jako místo činu, teda místo, památné místo, tak kam lidé chodili vlastně si připomenout památku Jana Palacha, nakonec vlastně se stalo místem
takového největšího dna asi toho normalizačního režimu, co ty estebáci byli schopni udělat. V říjnu 1973 několik měsíců, 73 několik měsíců před výročím, pátým výročím toho činu, kterého se velmi obávali, tak se jim podařilo získat tedy souhlas od maminky a bratra Jiřího Palacha, tedy souhlas s exhumací. Po nátlaku, kdy dostali na výběr, buď nám dáte souhlas s exhumací, anebo vašeho, ostatky vašeho syna vykopáme a dáváme do hromadného hrobu a už nikdy nebudete vědět, kde je. Takže takhle na to vzpomínal Jiří Palach. Estébáci na to vyčlenili erární prostředky na to vykopání. Nejdříve udělali kolem takovou dřevěnou zástěnu, aby nebylo vidět, co se tam děje, ale i to nestačilo a kopali to v noci, někdy ve 4 ráno, snad údajně jako podle toho záznamu, koupili předtím 2 lahve koňaku, vykopali pro ty hrobníky, oni to samozřejmě nekopali a ostatky odvezli do strašnického krematoria, myslím, že to bylo strašnické krematorium, spálili a předali matce urnu a ta urna nesměla být poměrně dlouho uložena ani v tom urnovém háji ve Všetatech, kde rodina Palachových měla svoji, ne hrob, ale místo, kam ukládali urny, protože to byla českobratrská rodina, tak tam kremace samozřejmě jako nevadila, nebo dá se říct, jako když zahájili kremace v vzniku Československa. A s odkazem na to, že Státní bezpečnost strašila, že je fáma, že někdo chce ukrást tu urnu a prostě tu paní Palachovou si předvolávali, která teda tu urnu opečovávala doma a měla strach, aby vlastně nepřišla ani o ten popel. Nakonec tedy až po tom výročí bylo povoleno, že může tu urnu uložit. Takže další takové památné místo, které je spojené s Janem Palachem, já to tak postupně budu říkat u těch pomníků, je ve Všetatech, kde byla urna s popelem Jana Palacha uložena od roku 1974 do roku 1990. Takže Olbram Zoubek potom byl požádán někdy už na konci roku 69 také rodinou Zajícových, aby udělal pomník, respektive náhrobní desku pro hrob ve Vítkově Jana Zajíce, a tam už mu nebyla ta náhrobní deska ani povolená, aby jí mohl na ten hrob dát. Nakonec se podařila vrátit teprve, nebo instalovat teprve v roce 90. Na Olšany se vrátila tady vlastně ten první, bych řekněme, pomník, takový zvláštní, se vrátila až v roce 1990. Takže první pomníky, které se staví k Janu Palachovi, se objevily v zahraničí, nikoli v Československu. První pomník byl postaven v Římě, je to možná pro někoho překvapivé, ale v Itálii ten čin Jana Palacha měl obrovský ohlas, tam skutečně i díky silnému studentskému hnutí, které bylo, myslím, velmi nakloněné pražskému jaru, bylo takové hodně levicové, ale zároveň si myslím, že mělo odpor, bych řekl, k nějakým autoritativním modelům vlády, tak velmi rezonoval ten čin, byly dokonce různé demonstrace u Československé ambasády a podobně studentské. A jeden z římských deníků se rozhodl, že tedy udělá sbírku. Tady už máte samozřejmě článek, který ale vyšel v exilovém českém slovu. A vidíte tady při projevu římského starostu a poslance, který v lednu 1969 byl v delegaci italské na pohřbu Jana Palacha, které hluboce to na něho zapůsobilo a potom se také zasloužil o to, že ten pomník byl postaven. Ten pomník byl postaven na místě takovém zvláštním, je to vlastně místo něco, není to olympijská vesnička, protože to bylo součástí Říma, ale v roce 60 na olympiádě byla postavená taková, dá se říct, čtvrť nová v Římě, která byla určená sportovcům a takovým náměstíčkem velmi nepříliš zhledným, bych řekl, tak náměstí 17. olympiády se jmenovalo, tak se stalo náměstí Jana Palacha při tom odhalení. To odhalení bylo 18. ledna 1970.
Itálie potom velmi podporovala, nebo italští představitelé vládní podporovali československý exil, i ten posrpnový hodně, nakonec právě v Římě vycházely listy Jiřího Pelikána, někdejšího soudruha, velmi aktivního, který po srpnu 68 nakonec byl degradován do pozice diplomata v Římě, kde zůstal a vydával velmi významný časopis Listy, který připomínal potom, stejně jako celá řada dalších exilových časopisů, památku Jana Palacha pravidelně vždycky v lednu při lednovém výročí. V Itálii, já jsem to napočítal asi před několika lety, myslím, že už to možná bude víc, nevím, je 10 ulic Jana Palacha, je tam vysokoškolský hostel v Benátkách, velmi zajímavý, kdybyste chtěli jít do Benátek, tak se můžete ubytovat v hostelu Jana Palacha, je to na krásném místě, na jednom z těch ostrovů, opravdu doporučuji. Schodiště v Terstu, takové monumentální, něco jako je schodiště v Hradci Králové, si víte, takové to na náměstí, jak se jde tím krytým schodištěm, tak něco podobného je v Terstu, Jana Palacha a tak dál. Takže ten pomník je vlastně prvním skutečným pomníkem, pomineme-li tu náhrobní desku, která nakonec byla odlitá později o půl roku, takže první pomník Jana Palacha vznikl v Římě, je tam do dnešní době ulámaný už dneska, je v hrozném stavu, někdo mi posílal fotky, jak to leží na zemi, prostě ty části, takže možná, že to je námět pro ministerstvo zahraničí, aby s tím něco udělali, protože je to docela ostuda. No. Ten pomník je takový, bych řekl, nepříliš nápaditý, je to pomník hořící postavy, aspoň trošku doufám, že to vidíte, bohužel ty snímky nejsou úplně kvalitní. Jo, je to tady, myslím, že to je vidět asi nejlépe, postava, která je obklopená plameny. Tady ten nápad se vlastně objevuje potom u celé řady dalších různých pomníků nebo i symbolů, které se vytvářely při různých příležitostech. Tak, v roce 1978 v srpnu, v souvislosti se srpnovým výročím byl v Londýně udělán takový malý pomník, který je taky částečně vlastně inspirován, bych řekl, postavou, která hoří. Udělal tady ten relief velmi zajímavý sochař, jeden z nejslavnějších českých sochařů, který vůbec žil ve 20. století, jmenuje se František Bělský, nevím, jestli ho znáte. Je to sochař, který má za sebou taková díla, jako třeba sochu Winstona Churchilla na Fultonské univerzitě, kde pronesl svůj slavný projev o železné oponě. Také vytvořil řadu byst královské rodině, včetně Alžběty. Udělal u nás v Československu po roce 1989 různé vojenské pomníky. Ten nejznámější je pomník letcům v Dejvicích, který asi si to vybavíte. František Bělský byl příslušníkem Československé zahraniční armády za války, za druhé světové války, bojoval ve Francii a ve Velké Británii, tam také dělal pomníčky různé, třeba i takového náhrobního charakteru spíš, nebo většinou připomínky mrtvým. Po roce 1948 se po tříletém návratu do Československa zase ocitl nazpátek ve Velké Británii, kde tedy se stal velmi slavným sochařem. Takže tady ten relief byl odhalen na budově Velehradu, což je taková velmi slavná exilová instituce. Pravda je, že asi před dvěma lety tu budovu prodal ten spolek, protože neměl peníze. Co se stalo s tím pomníkem, se přiznám, nevím. Jestli ho vzali sebou, koupili snad nějakou novou a předpokládám, že ho tam nenechali, ten pomník. Ale od roku 78 do před dvěma lety, teprve do té doby, byl tedy v Londýně druhý pomník, který vznikl v roce 1978 a oba dva jsou velmi podobné, bych řekl. Další ty pomníky vznikaly až po roce 1989, pomineme-li tedy zvláštní případ Johna Hejduka, který
vytvářel ty první skici už v roce 1980, ale i některé pomníky, které vlastně se objevily reálně po roce 1989, tak mají své kořeny taky dokonce i hlouběji. Takovým příkladem jsou pomníky, které už vlastně dneska neuvidíte ve své původní podobě. Je to pomník, který byl postaven v Furnovém háji ve Všetatech, nedaleko právě místa, kde byla uložena urna s popelem. Ten pomník vytvořil František Janda, sochař, který o jeho instalaci jednal už v roce 1969, že by mohla být na místě činu nějaká podoba. Nakonec to se ukázalo jako naprosto nereálné a on se snažil potom to dílo nejdříve umístit v Hradci Králové, tam se mu to nepovedlo z nějakých důvodů, který neznám, a skončil tedy ve Všetatech v roce 1994. Je to takový trojpomník, který svým způsobem z lidového hlediska je trošku podobný jako ty objekty Johna Hayduka, byť samozřejmě vizuálně jsou to naprosto odlišné věci a spíše tradiční podoby. Tady vidíte ty tři sochy vedle sebe. Tady to je ta socha. Tady ta socha je jediná, která zůstala z těch tří. Ty dvě ukradli sběrači kovu před několika lety, takže už neexistují. Zůstaly z nich akorát díry v zemi. Možná to byly sběrači kovu, no, tak bych to řekl. Patrně ano. Tak vidíte, že použil taky do jednoho z těch děl použil také posmrtnou masku Jana Palacha, ta se objevuje potom velmi často v dalších dílech. Je stejný trošku ideově tím, že zakomponoval do toho památníku, který je tvořen tedy třemi sochami, také matku Jana Palacha. Tady ta socha znázorňuje, tady jmenuje se Smutek a znázorňuje tady ženu, která ztratila syna. Ta triáda se jmenuje Plamen, Smutek a Oběť, takže tady to je Plamen a potom ta Oběť, to je ta další socha, to je tohle. Tak, takže ty zmizely. František Janda je autorem také sochy, která je bystou, tedy její základem je bysta Jana Palacha v Bruselu, která byla odhalená nakonec v roce 2001. U většiny těch pomníků je typické to, že vždycky vlastně o to, aby vznikl, se zasloužil nějaký významný místní, buď nějaký patriot nebo krajan, který se prostě rozhodl, že tu věc prosadí, to je v podstatě téměř všeho, co souvisí s Janem Palachem. Výjimku tvoří, bych řekl, pomník z roku 2000, který byl vytvořen vlastně v rámci soutěže vypsané. To je pomník, který já osobně teda považuji za nejlepší nebo nejvíce zajímavý, a to je pomník, který je na Václavském náměstí. Je nejméně vlastně takový viditelný, ale zároveň si myslím, velmi symbolizuje nejenom ten čin, ale taky, co se tu odehrávalo dalších 20 let. Ten pomník není vidět a přitom je velmi silně přítomen. Pokud byste šli v noci a nebylo to osvětlené, tak o něj zakopnete. Je to pomník vlastně, který znázorňuje takové dvě mohyly a kříž, jako respektive ležící postavu, která padla ve tvaru kříže. Je to pomník, který je věnován nejenom Janu Palachovi, ale Janu Zajícovi. A ten kříž ještě ukazuje směr zhruba, ono to není úplně přesné, ve skutečnosti by měl být ještě trošku jíst natočen, ale to není podstatné, zhruba ten směr, kudy Jan Palach běžel. Taky to není úplně pravda, že tam chtěl běžet, ale to už bych nechtěl tady zase jít příliš do nějakých velkých detailů. On chtěl doběhnout bez pochyby, jenom řeknu, k soše svatého Václava, protože skutečně běžel rovně, a to jsou existují svědci, kteří to viděli, plánky nakreslili, a bohužel tam měla tramvaj, málem mu přejela, takže málem ten protest skončil ještě takovým, bych řekl, tragickým způsobem, ještě dřív než začal pomalu.
a on lehce se o ní otřel a dezorientován, potom se otočil a běžel vlastně jako těch, jak byl asi v šoku už, tak běžel směrem k domu potravin, kde je dneska McDonald's, asi tam dole, si víte, a spadnul vlastně zhruba, jak je kousek dále za tím přechodem, který tam je přes silnici, přes tu magistrálu. No. Tak, to místo činu, můžeme se na to podívat, je skutečně mimořádný, já si myslím, že to je pomník, který je nesmírně zajímavý a skutečně, jestli se nepletu, tak je jediný, který vznikl v rámci soutěže. No, to znamená, všechny ty ostatní pomníky, včetně i toho Johna Hayduka, jsou vlastně pomníky, které nejdřív vznikly, nebo jejich návrh, idea a model, třeba chcete-li, a teprve potom vlastně se hledalo často nějaké umístění, často i umělé, a ty pomníky potom končily na místech, kde to ani ty Turci nechtěli. To je třeba příklad toho dnešního pomníku. Myslím si, že z tady z té strany není vybrán špatně. To místo myslím, že je velmi zajímavé, samozřejmě velmi exkluzivní, ale z té druhé strany si myslím, že to je trošku problematické. Nevím, jestli se úplně taky ten pomník nestratí v souvislosti s těmi stromy v létě, až začnou zelenat, ale to bych nechal stranou. To myslím, že už je věc, který už se tady nechci dneska zabývat. Tak, ten, samozřejmě celá řada různých pomníků byla vytvořena na základě té posmrtné masky, kterou sejmul Olbram Zoubek. Tady vidíte pomník, který, ke kterému za chvilku půjdem, jako k tradičnímu místu té piety, ale chtěl bych říct, že původně vlastně na filozofické fakultě měla vzniknout bysta, kterou měl vytvořit jiný sochař a měla také pocházet z posmrtné masky. Tu posmrtnou masku přislíbil studentům, že udělá Antonín Chromek se svým kolegou, myslím, že se jmenoval Jiří Vaculík, teď se to nepamatuju přesně, a Josef Vaculík z tehdejšího Gottwaldova. Já jsem našel v archivu takový dopis, nevím, jak ho úplně označit, protože to byl dopis, který měl spíš podobu takové stížnosti až udání. A tam jiný kolega jeho ze Zlína, jiný výtvarník, upozorňoval na to, že ten Antonín Chromek měl velké problémy za války, protože se rozhodl, že podle toho podání, že zbohatné na Heydrichově neštěstí a po jeho smrti vytvořil plaketu, kterou prodával Němcům. A Němci se naštvali a zavřeli ho, nějak měl nějaké problémy a potom dostal po válce ještě snad údajně malý dekret. Jo? Takže měl problémy, takový škralou bych řekl, on sám se nabídl studentům, asi zřejmě přijel do Prahy, tak jako v té době třeba i František Janda přemýšlel, kde vlastně prosadí ten svůj návrh. A studenti souhlasili s tím, že by tedy mohl udělat ten pomník, snad údajně měl mluvit i s maminkou, nevím, jo. A skončilo to nakonec tím, že úplně zmizel ze světa. Posmrtná maska, já jsem ji nikdy reálně neviděl, ale jenom na fotografii v dokumentech STB jsem ji našel. Vypadá spíš jako maska z nějakého starověkého hrobu, protože on to udělal někdy 23. ledna, to znamená několik dnů poté, co sejmul masku Olbram Zoubek, a vzhledem k tomu, že celé to tělo Jana Palacha, zejména teda to zasažené, bylo pokryté samozřejmě spáleninami, strupy a tak dál, tak vlastně už ten obličej byl nezřetelný po tom použití jednom. On dokonce sejmul dva negativy Olbram Zoubek, ze kterých potom dělal tu masku, odlil tu sádrovou, kterou přinesl studentům, respektive těm mladíkům, tam studentům tolik nebylo, jdeme končit. Tak nakonec se vlastně ta maska nepovedla, vypadala dost hrozně teda, takže zaplať pán Bůh, že to zmizelo ve ztracenu. Antonín Chromek potom vytvořil snad nějaké sochařské díla, které já jsem neviděl. Olbram Zoubek nakonec tu masku věnoval různým lidem, věnoval ji také Sokolu Všetaty, který vlastně potom použil a v roce 1994 odlil pamětní desku s tou posmrtnou maskou, která je trošku podobná, ale není tak vzhledná
jako tady, která je velmi podařená, si myslím, tady na budově Filozofické fakulty. A tak, ta posmrtná maska v sádrovém odlitku byla taky použita poprvé tady na Filozofické fakultě na takovém zvláštním místě, možná, že si říkám, že by se tam hodila z řady důvodů, a to je, dneska tam je socha Tomáše Garrigua Masaryka, v roce 69 tam byla socha Lenina, studenti vlastně tu sochu, tu bystu Leninovou sundali a dali tam tu masku Jana Palacha na nějakou krátkou dobu, myslím si, že to velmi symbolicky ukazuje vlastně dopad toho činu, potom tam zase Lenin nějakou dobu byl a po revoluci tam skončil tady Tomáš Garrigue Masaryk. Takže ta socha, nebo ta posmrtná maska, tady už vlastně vystavená byla v roce 69, stejně jako bylo přejmenované spontánně to náměstí a zase velmi rychle spontánně to zmizelo a zase to bylo náměstí Rudoarmějců. Ten pomník Palach byl odhalen 16. ledna 1990, ale už v prosinci u Rudolfína byla vystavená ta posmrtná maska a velmi rychle se podařilo ten pomník vlastně vytvořit, myslím, že je velmi zdařilý, a stal se vlastně potom ta posmrtná maska byla použitá třeba v bystě, která je ve Všetatech, v základní škole a podobně. Tak připomněl bych poslední pomník ještě, který byl, poslední dva, už skončíme. Ten první pomník je na asi nejhezčím místě, to je břeh Ženevského jezera ve Vevej. Je to pomník, který ukazuje taky další stát, ve kterém rezonoval velmi silně ten čin, a to bylo Švýcarsko, a to bylo nikoli kvůli Švýcarům, nebo nejenom kvůli Švýcarům, ale především kvůli silné exilové komunitě, která tam byla a která se opravdu tu památku Jana Palacha starala, vznikla tam společnost Jana Palacha velmi aktivní a to byl vlastně, abych řekl, takový poslední její velký čin, který ta společnost udělala. Já jsem mluvil s paní, která tam byla velmi aktivní, dávala nám ještě nějakou dokumentaci, ta společnost už si myslím neexistuje dneska reálně. Ten pomník byl odhalen v roce 2003 a je skutečně na nádherném místě, je to vidět tady třeba z té fotografie, že skutečně je to modré jezero Ženevské. Takže autorem je Milan Knobloch, jeden z nejznámějších medailérů vůbec českých, takže myslím, že ten pomník je taky klasický, trošku je v té linii, která začala tím Římem, je to vlastně, tak jak on to interpretoval, vlastně symbolická hlava, ze které šlehají plameny, to zároveň to trošku připomíná mírovou holubici, těch interpretací může být různý, ale je to takový klasický pomník spíše než nějaký netradiční. Tak a potom bych připomněl poslední pomník, který jsme tu nezmínili, a to je pomník, který byl vytvořen, když to vrátím na zpátek tady, který byl vytvořen Andášem Bekem, což byl původně maďarský sochař, který po roce 1948 odešel do Francie. Vytvořil to už na konci 60. let a zemřel tedy v 85. roce a trošku ten osud toho pomníku připomíná ten osud Johna Hejduka. Podařilo se vlastně, a zároveň je toho Františka Bělského, protože byl v exilu, a podařilo se tedy v roce 2003 ten pomník odhalit. Myslím si, že je to takové dokončení té tradiční zase podoby figurální, která je stylizovaná do podoby ohně. Takže ty pomníky, poslední byl odhalen dnes, asi není poslední úplně, ale je vidět, že značná část má tu podobu, která se týká vlastně nějaké hořící postavy, plamene, většinou klasický. Olbram Zubek byl velmi skeptický, ještě v roce 2007 řekl, že ani jeden pomník nestojí za to, aby se na něj šel podívat, jo, dokonce. A myslím si, že možná ten pomník na Václavském náměstí si tu naší pozornost zaslouží a možná i ty ostatní, minimálně vzhledem k jejich minulosti a k tomu, jak postupně vznikaly, je to samotné o sobě zajímavé a děkuju, že jste přišli na tu přednášku krátkou.